Jirko, jak se ti líbila dnešní trať cyklokrosu zde ve Staré Vsi na memoriálu Stanislava Svěžího? Trať je pravidelně dobrá, letos to vyšlo, protože ta trať není tak podmáčená, ale samozřejmě velice těžká, protože po trávě to ubírá hodně sil. To stoupání vzadu je taky velice peprné. No a všichni jste měli možnost sledovat, jak to vlastně dneska vypadalo, jak se vytvořila vepředu skupinka těch nejsilnějších a potom už se to nadělilo podle výkonnosti. Jirko, takže jsi dneska obsadil druhou příčku. Jsi šéfem týmu SKI Hry Team Ostrava, tradičně jsi pořádal závody v Ostravě v Porubě a slyšel jsem v zákulisí v kanceláři závodu, že letos závody nebudeš pořádat v Ostravě v Porubě, ale budeš pořádat zde, snad ve Staré Vsi na Hořenici, na této jedné z nejlehčí trati v Moravskoslezském trati. Je na tom něco pravdy? Tak máme problémy v Porubě, kde jsme pořádali závody, nebylo nám tam povoleno vlastně uskutečnit tyto závody. Hledal jsem nové místa, ale bohužel se mi nepodařilo se domluvit nikde. No a po domluvě tady s Pavlem Neprašem, náš závod, který bude v sobotu 24.11. ho uspořádáme tady. Samozřejmě ta trať dozná trošku změn, uděláme tu trať trošičku jinou, aby se nejelo úplně po stejné trati, ale ten základ, ten zůstane víceméně stejný a doufám, že všem se to tady bude líbit tak jako dneska. Takže Jirko, ještě jednou ti blahopřeju k dnešnímu druhému pořadí v dnešním závodě kategorie Master nad 50 let a těším se zhruba za 3 týdny na tomto tvém závodě cyklokrosu zde ze Staré Vsi. Děkuji za rozhovor. Já také děkuji a samozřejmě pozývám všechny na ten náš závod 24. a přeji pěkný zbytek dne a podívanou na elitní kategorii. Děkuji za rozhovor.